Dobrý den, vítejte u pořadu Nebezpečně. Motorek je na silnicích stále víc, nehod motorkářů podle statistik přibývá, mnohdy končí tragicky. Jak se chovat bezpečně? Na to se budu ptát našeho dnešního hosta. Je jím český nejúspěšnější motocyklový závodník v MotoGP, účastník mistrovství světa silničních motocyklů, ambasador BESIPu, majitel motoškoly, Lukáš Pešek. Dobrý den. Dobrý den. Vy prý v té motoškole učíte dospělé jezdit pomalu a to se taky musí učit? Učíme, protože samozřejmě trend dnešní doby je takový, že všichni jezdí rychle a na koleno a pomalu na loket, ale všichni zapomínají na ty základy. To znamená, my ty lidi trošku vracíme na začátek, aby jsme jim vysvětlili ty základy, které mnohdy nemají. Já jsem se dívala na online dotazy různých lidí, kteří jsou i s vámi spojení, chtějí umět jezdit na motorce. A každý druhý chce jezdit na zadním kole. Chce se naučit jezdit na zadním kole. Co je na tom tak lákavého? Asi frajeřina, to je jediný, protože já to neučím. Sám potom zadním ani nějak moc nejezdím, nejsem toho fanoušek a přijde mi to blbost. Je to nebezpečné? Je to určitě nebezpečný a je to hlavně k ničemu. Je to jenom nějaký takový zvyšování nějakého svého ega. Když za váma přijdou ti vaši studenti, přijdou někdy i s něčím, co chtějí naučit a vy je to učit nechcete? Není ani něco, že bych nechtěl, ale mnohdy oni chtějí naučit něco, k čemu vede ta cesta trošku díl, než oni si představují. Takže, jak jste říkala, začínám učit spíš pomalý jízdy a dostávám se k tomu vrcholu postupně, abych věděl, že i v té větší rychlosti to dokážou ovládat. Lidé na motorkách rádi riskují, zkoušejí své limity. Co říkáte vy těm vašim studentům? Samozřejmě zkoušíme všichni limity, ale to zkoušení toho limitu patří hlavně na okruh. Takže pokud někdo zkouší na okruhu, nemám s tím problém, ale do provozu tohle určitě nepatří. Vy jako špičkový motocyklista, závodník, i vy se někdy dostanete do situace v silničním provozu, že si nevíte rady, nebo jste v úzkých? V úzkých jsem, to jsem víceméně pokaždý, když na motorce vyjedu, jak se dostanu do úzkých. Ten provoz je takový, že něco se vždycky jako stane. Ale díky těm mým reakcím a zkušenostem reaguju úplně jinak než obyčejní lidi, kteří jezdí jenom v provozu, protože já v těchto situacích nezmatkuju. A ještě dokážu používat hlavu a dokážu udělat takový manévr, abych se tomu teoreticky vyhnul. Ale normální člověk, který není zvyklý na takový chaotický situace, tak většinou začne zmatkovat, místo aby dělal věci, které by mu pomohly se té situaci vyhnout. Můžete být konkrétní, co třeba řidiči dělají schválně motorkářům? Tak samozřejmě nejsou ohleduplný vůči nim, protože sedí v autě, který má kolem sebe plechy a oni se cítí bezpečný, přičemž ten motorkář tuhle možnost nemá, takže tak to i vypadá, tak se k ním oni chovají. No a když třeba mu schválně výjíždějí motorkáři do cesty, chtějí ho zbrzdit, jak se má ten motorkář chovat? Jak má předjímat? Jak se má chovat? Určitě motorkář, každý jakýkoliv, který vyjede do provozu, by si měl uvědomit, že vlastně nemůže přemýšlet jenom nad svou jízdou, ale musí přemýšlet i za to okolí. To znamená, vidím auto a už teoreticky přemýšlím, co to auto může udělat. Tak jedině dokážu předjít nějakým blbým situacím. Jakou motorku by dneska všichni chtěli? No, to je otázka. Samozřejmě dneska těch motorek je na trhu tolik, že si člověk může vybrat přesně to, co chce. Ale ve většině případech lidi kupují sportovní, nejsilnější a nejdražší motorky, protože na to teď mají peníze. Kolik vy máte doma motorek? Tak já jako svých motorek mám asi 3, nebo svoje motorky mám 3. A jinak samozřejmě v motoškole máme X motorek, takže nejsem žádný velký sběratel, protože já sám v provozu na motorce víceméně nejezdím, jezdím na Vespě a tomu motorkáři říkají motorka. Jak dlouho ten výcvik motorkáře trvá ve vaší škole? Je to individuální, protože každý člověk je originál a každý se učí trošku jinak. To znamená, je člověk, který ho dokážeme naučit to, co chceme, aby v rámci možností jezdil bezpečně třeba za 4-5 kurzů, pak je člověk, který o tom můžeme učit třeba 15 kurzů. Takže je to o tom, jak ten jedinec třeba má informace a jak je dokáže přenést na tu samotnou jízdu.
Stane se někdy, že máte v rukou někoho, o kom víte, že by vůbec na motorku neměl sednout? Stalo se mi to několikrát, ale zase musím říct, že po tom procesu, který jsme absolvovali, tak jsem byl překvapený, jak na té motorce jede. Takže určitě nesoudíme lidi podle první jízdy, protože mnohdy v nich probudíme něco, co oni ani sami nevěděli, že mají v sobě. Přemýšlí motorkářka žena jinak než motorkář? 100%. Ženský jsou všeobecně opatrnější a nepouštějí se do takových situací, do kterých se pouštějí chlapy. Jaká skupina motorkářů, tedy chlapů, nejvíc riskuje? Tak jsou to ve věku mezi 40 a 50 lety chlapy, který v mládí v podstatě jezdili na Pinskově a na Javě a pak 20-30 let nejezdili a teď si koupili ty nejsilnější motorky, protože je to dostupný. A samozřejmě jezdit rychle, protože si myslí, že to zvládají. Takže tohle je podle mě nejrizikovější skupina, která je. A ty vykrotíte u vás v té motoškole? Snažím se je krotit, no ale představte si to, přijde vám člověk, který vlastní velkou firmu, má několik zaměstnanců a v vozovkách ještě mladý člověk se mu snaží říkat, co má dělat. No tak ono to je těžký, ale snad se toho vede dobře. Co byste poradil začínajícímu motorkáři při jízdě na frekventovaných silnicích? Jako je tady třeba v Praze magistrála, jižní spojka, v jiných městech to samé, ale abych připodobnila, co sama znám? No, určitě bych se do toho provozu nepouštěl dřív, než si budu jistý, že na to psychicky mám, protože je to opravdu nebezpečné, já tomu říkám taková džungle. Nikdy nevíte, co přijede z jaký strany, to znamená, že bude nový motorkář, který přijede, třeba vyjde z autoškoly, tak bych určitě nejdřív se snažil z nějaký okrajový části Prahy, než bych se pustil do toho opravdu divokého centra. Vy jste říkal jezdit, až na to budu psychicky mít, ale jak já to poznám, že už na to psychicky mám? No, musíte si věřit a musíte vědět, co děláte, tak to asi každý usoudí, když už si je trošku připravený na to, že kolem něj pojede 10 aut a že ho to nevyleká. Co nejvíc ovlivňuje chování motocyklistů na silnici? Těžká otázka, nevím úplně, jak na ní odpovědět. Tak jsou to ty řidiči třeba často nepříjemní, protože moje vlastní zkušenost, a my jsme se o tom bavili před vysíláním, hlavně v kolonách, křičí na vás sprostá slova, hází po vás nedopalky. No, samozřejmě ta situace mezi motorkářem a řidičem automobilu nikdy nebyla dobrá. Samozřejmě děje se to všechno v kolonách, když je provoz plynulý, tak žádný moc velký věci mezi motorkářem a autařem nevidíme, ale v kolonách samozřejmě autař, který tam musí stát a je logicky naštvaný, ještě k tomu spěchá a vidí někoho, který tam projíždí kolonou, tak ho to naštve a pak reaguje tak, jak reaguje. Ale musím říct, že ta situace se hodně zlepšila. Když to vemu 10-15 let zpátky, tak ta situace byla daleko víc vyhrocená a ty autaři křižovali skútraře v centru, aby je nepustili. Dneska, i když jedu sám, tak jsem překvapený, kolik lidí už třeba dneska mi i uhne. To jste vlastně odpověděl na moji otázku. Já jsem se chtěla zeptat, jaká dnes vládne atmosféra na silnicích. Mnohem lepší. Ne fantastická, ale mnohem lepší a už se v tom dá normálně fungovat. Je to asi i tím, že motorek je stále víc a víc na těch silnicích a řidiči si zvykli. 100%, tak ten provoz celkově housne a spousta autářů přechází samo na skútry, takže těch motorek je daleko víc a musíme se trošku respektovat. Ty tragické nehody na motorkách přicházejí hlavně o takových těch jarních víkendech prosluněných nebo i podzimních prosluněných víkendech. Co za těmi nehodami stojí? Za mě je to jednoznačně to, že vlastně ten motorkář v říjnu uloží motorku a pak do dubna na ní neseděl. V dubnu na ní sedne a myslí si, že má stejné zkušenosti, jako měl v tom říjnu, ale zkuste něco půl roku vynechat a pak se k tomu vrátit. Prostě to nefunguje. Ta hlava a ty oči nejsou na to připravený, reagují pomalejš. To znamená, proto vlastně i co děláme my, čemu se teď věnuje motoškola, když vám na to takhle navážu, a my jsme celoroční program. My jsme vlastně vymysleli zimní program, aby motorkář mohl přes celou zimu jezdit, aby vlastně z toho tempa nevypadl a na jaře mohl zase naskočit v tom tempu, v kterým na podzim skončil. Jezdit i na zasněžené silnici?
Ne, my jezdíme v hale, to je první věc, jezdíme v hale, jezdíme na menších motorkách, který je ze začátku samozřejmě člověka dospělého, dělají na něj dojem, co já se budu učit na malý motorce, ale ta malá motorka, kterou my používáme, je těžká na ovládání, je malá, je vratka, nemá žádnou elektroniku, to znamená, co uděláte, to vám jedna ku jedný vrátí. A tam vlastně ty motorkáři, který k nám přijdou, tak často teprve vidí, co vlastně dělají za chyby na těch motorkách, když je řídí sami. Jak jste mluvil o té pauze, i vy, taková špička, jako jste vy, když byste neseděl 2-3 měsíce na motorce, byste trpěl tím, že byste, jak jste říkal, že oni se do toho teprve musí dostat? I vy byste se do toho musel dostat? Určitě. Nebo určitě. Už pro vás je to... Ne. I já, protože já, když jsem závodil, tak jsem končil kariéru na dvakrát. Jednou jsem ji přerušil na zhruba rok, pak jsem se vracel. A i po tom roce, co jsem na tom neseděl, tak mi třeba 3-4 měsíce trvalo, než jsem se dostal zpátky. To tělo funguje úplně jinak a ty oči, které vlastně jsou to nejdůležitější a ty reakce vlastně ve spojení s těma očima, to nemáte dobrý reakce, takže všechno děláte opoženě a nic vám na sebe nenavazuje. A to se nebudeme bavit o tom, že samozřejmě se zadýchám a už nepřemýšlím vůbec o to, když nemám fyzičku. Tak z toho mi vyplývá, že tedy po takovéhle pauze začít pomalu někde na nějakých silničkách? Určitě začít pomalejš, anebo si vyhledat odborníka, nějakou motoškolu, která mě zase do toho rozejbe, protože je to jako v každém jiném sportu, když tam máte ten dohled, tak vám to jde rychlejš a ten člověk z druhé strany vidí úplně něco jiného, než vy cítíte, když jedete. Zhoršila se ta statistika nehod v té koronadobě, v těch karanténách? Určitě tam byly nějaký čísla, protože to byla taková asi, řekněme, v úzovkách, jediná aktivita, řekněme potažmo zábava, která šla asi dělat, ale ty nehody jsou a budou, to tak prostě k tomu patří. No. Motorkáře mnozí lidé považují za hazardéry a takzvané dárce orgánů. Mrzí vás, že vás hází do jednoho pytle? Já to neřeším, to je, ať si to pobere každý, jak si to pobere, ale nemyslím si, že jsme dárci orgánů. To stejný. Já říkám vždycky, najdete blbce na motorce, podle kterého soudí všechny, a tak stejně najdete blbce v autě, podle kterého můžeme soudit všechny. V jakém stavu jsou motorky po zimě? Teď je tedy ještě zima, stále je, ale blíží se to jaro. No, tak samozřejmě záleží, jak ji uložíte. Někdo si s tím dá práci a když ji ukládá, tak už si automaticky připraví na další rok, zkontroluje si pneumatiky, oleje, si vymění cokoliv. Pak jsou lidi, kteří to jak přijedou, tak tam nechají ležet a dohánějí to na jaře. No. Takže to je zase osobní přístup, jak kdo se k tomu chová, tak to má připravený. A co vy radíte, když se vás lidé ptají? No, samozřejmě je dobrý si to dobře uložit a pak ještě dobře připravit. To už se moc nikomu nechce, ale určitě bych před sezónu si zkontroloval minimálně, jestli mi z toho něco neteče, zkontroloval bych si brzdy a hlavně bych si zkontroloval pneumatiky, jestli mám odpovídající tlaky a tak dále. Jakého jste učil nejstaršího motocyklistu, nebo ženu, tedy motocyklistku? Mám tam žáky i kolem 60 let. To mám jednoho žáka mám kolem 60 let, který si mě vyhledal a dneska jsme dobrý kamarádi, protože on si mě vyhledal z toho důvodu, že vlastně jezdí s partou na výlety do zahraničí a vždycky byl v popředí. A ta parta se dost omladila a on už je tam nejstarší a už jim nestíhá a dělají si z něj srandu. Tak mě vyhledal, investoval do mě čas a peníze a pak vlastně, když šel s nima na ten výlet, tak mi poslal takovou slohovku, kde mi popsal, že to je fantazie, že to vůbec nechápe a nikdo to nechápe, jak jede, že to není možný. A na konci bylo, ještě jsem tě zatajil, nepřiznám tě. Takže tohle bylo celkem dobrý a tohle byl asi ten můj nejstarší dělák. Pane Pešku, děkuji, že jste přišel do pořadu Nebezpečně. Naschledanou. Děkuji. A já se těším příští týden zase na viděnou.